Dobrý večer, vážení přátelé. Dobrý večer. Už po druhé vás zdravíme od nás z domova a jsme rádi, že zase takhle večer můžeme s vámi být a strávit chvilku v modlitbě. Na začátek si přečteme jedno z dnešních čtení. Čtení z knihy proroka Daniela. Král Nabuchodonozor řekl: Je to pravda, Šadrachu, Mešachu a Abednego, že nectíte mé bohy a neklaníte se zlaté soše, kterou jsem dal postavit? Nuže, jste připraveni hned, jak uslyšíte zvuk rohu, flétny, citery, harfy, psátéria, dud a hudebníky všeho druhu padnout a klanět se soše, kterou jsem dal postavit? Jestliže se však klanět nebudete, hned budete vhozeni do rozpálené ohnivé pece. A který Bůh vás bude moci vysvobodit z mých rukou? Šadrach, Mešach a Abednego odpověděli králi Nabuchodonosorovi. Není třeba, abychom kvůli tomu tobě odpovídali. Jestliže se to stane, náš Bůh, jehož ctíme, může nás vysvobodit. Z rozpálené ohnivé pece i z tvé ruky, králi, vysvobodíte, nás vysvobodí. I kdyby ne, nech je ti známo, králi, že ani pakt tvé bohy ctít nebudeme a zlaté soše, kterou si dá postavit, se neklaníme. Tu se Nabuchodonozor vůči Šadrachovi, Mešachovi a Abednegovi naplnil hněvem, který změnil jeho tvář. Poručil rozpálit pec 7x víc, než obvykle se rozpalovala. Několika nejsilnějším mužům svého vojska rozkázal svázat Šadracha, Mešacha a Abednega, aby je vhodili do rozpálené ohnivé pece. Najednou král Nabuchodonozor užasl, rychle vstal a řekl svým dvořanům: Copak jste nevhodili 3 svázané muže do prostřed ohně? Odpověděli a řekli králi: Ano, králi. Král pravil: Hle, já vidím 4 muže rozvázané, jak se procházejí uprostřed ohně, není na nich úhony a vzhled 4. je podobný Božímu synu. Tu zvolal Nabuchodonozor: Požehnaný Bůh Šadrachův, Mešachův a Abednegův, jenž poslal svého anděla a vysvobodil své služebníky, kteří v něj důvěřovali. Přestoupili královský rozkaz a vydali svá těla, aby nemuseli uctívat žádného boha, jedině boha svého a klanět se mu. Vybrali jsme tenhle ten příběh na dnešek, protože u Boha opravdu není nic nemožné. A někdy člověk má pocit, že už všechno slyšel, viděl, protože jsme každý den zavaleni a zahlceni spoustou informací, spoustou čísel. Ani nemáme šanci vůbec zlomek těchto informací nějak zpracovat, všech informací, které se denodenně na nás valí. A tak máme pocit, že všemu rozumíme, že všechno už jsme si dokázali nějak změřit, vypočítat. A najednou stojíme tváří v tvář něčemu, čemu nedokážeme porozumět, nebo co prostě musíme uchopit úplně jinak. Musíme to uchopit tak, že buď toto mu uvěříme, anebo neuvěříme. A tak pro mě je tenhle ten příběh silný v tom, že najednou se stane něco, co obrátí to chápání těch lidí a obrátí to vnímání toho krále i všech těch jeho sloužících úplně na ruby, protože se nestačí divit, nestačí vůbec věřit svým očím, co se vlastně stalo. Úplně to odporuje jakékoliv jejich zkušenosti. A tak právě těmi blížícími se Velikonocemi bych chtěl, aby jsme dokázali vnímat tu
boží všemohoucnost, že u něho opravdu není nic nemožné a že je to do značné míry taky na nás, abychom si tohleto připomněli, abychom se dokázali na něho spolehnout a dokázali věřit tomu, že i když tomu nerozumíme a nechápeme, tak on je na naší straně a dává nám tuhletu možnost znovu si to uvědomit a znovu se nad tím zamyslet a znovu nad tím užasnout. A teď bychom vás zase chtěli zpátky vyzvat k společné modlitbě. Nejprve si přečteme několik přímluv, potom necháme chvilku ticha, abychom se mohli každý pomodlit za to, co nás teď zrovna trápí a co nosíme v srdci. A na závěr se zase spojíme v modlitbě Otče náš a zdravas Maria. Pane, prosím tě, zachraň nás od každého zla, které sužuje lidstvo. Prosíme tě, vyslyš nás. Dej nám svého ducha v hodině zkoušky a zmatku. Prosíme tě, vyslyš nás. Pane, prosím tě, zachraň nás od klamání, špatných informací a manipulace svědomí. Prosíme tě, vyslyš nás. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům a neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Zdravas Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty jsi mezi ženami, a požehnaný plod života Tvého, Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Tak ještě na závěr zase jednu písničku. Dneska je to píseň Králi milost nám dej. Králi, milost nám dej, přijď a uzdrav naši zem. Očisti svým duchem, uzdrav dotykem, kláníme se, vzýváme jméno Tvé. O Pane, přijď s láskou svou sem k nám. Králi, milost nám dej, přijď a uzdrav naši zem. Očisti svým duchem, uzdrav dotykem. Kláníme se, vzýváme jméno Tvé, o Pane. Přijď s láskou svou sem k nám.
Přijď s láskou svou sem k nám. Děkujeme vám, že jsme mohli tuhletu chvíli s vámi strávit a těšíme se zase na viděnou někdy příště. Naschledanou a dobrou noc. Naschledanou.